Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u čtvrtého pokračování cesty za světovládou Rakouska ve hře Empire Total Wars Darth Modem. No a jak už jsem slíbil, tohleto video bude prostříhané, to znamená, že už tady uvidíte jenom nějaká ta důležitá taktická, strategická rozhodnutí, případně uzavírání nějakých diplomatických dohod, nastavování výzkumu, no a pochopitelně také nějaké ty zajímavé a podstatné bitvy. No a taková ta omáčka kolem, ta již bude vystřižena. No, takže jaké jsou moje teďka plány pro tohleto mé tažení, pro čtvrté video a případně následující? No, jednak si budu chtít zabezpečit mé nově získané severní oblasti, to znamená Hanover a Berlín, a také je ekonomicky pozvednout, aby mi co nejdříve začaly vydělávat nějaké solidní peníze. Také tady z nich uděláme správné katolíky, protože protestantství jim tady tolerovat rozhodně nebudem. No a co se týká tady toho ekonomického pozvednutí, také budu chtít co nejdříve, aby tady mi vznikl ten přístav, který mi tady otevře cestu dál do Atlantiku, což se mi velmi bude hodit. No a jak můžete vidět, také válčím s Francií, která mi vyhlásila válku v předchozím videu, pravděpodobně kvůli tomu, že obchoduju s Velkou Británií, nebo že jsem předtím byl její spojenec, nebo prostě to byl jenom nějaký zkrat AIčka, umělá inteligence, kdo ví. V každém případě já na Francii zatím nebudu chtít útočit, její území mě teď až tak nezajímají. Já mám jiné v hledáčku, takže tady také tyhle ty všechny oblasti budu muset tak trošku opevnit, kdyby náhodou Frantíci na nás chtěli přijít, tak ať je máme čím odrazit. Potom však v předchozím videu mi také vyhlásila válku tadyhle Benátská oblast. No. Je, myslím, na čase Benátkám vysvětlit, že vyhlásit válku Rakousku jen tak bez postihu nemůžou. Takže samozřejmě Benátky zabereme, jednak je tady 1,5 milionu obyvatel. A jsou to katolíci, takže naši bratři, takže my jim velice pěkně vysvětlíme, že je lepší být součástí říše, než být samostatný malý nepodstatný stát. A také nám tady to město a celá ta oblast bude vydělávat nějaké pěkné peníze a navíc tu mají další obchodní přístav, který moc chceme. No, a potom pochopitelně, tadyhle ještě na severovýchodě budeme chtít dořešit pruskou otázku. To znamená, zbavíme se tady, doufám, už poslední pruské armády, čímž by nám mohla tady i asistovat armáda našich spojenců z Polska-Litevska. No a potom už bude stačit jenom zabrat poslední tady pruské město a bude vystaráno. No a pak už se mé zraky budou pochopitelně plně jenom ubírat tady na jihovýchod. A to k Osmanské říši, kterou budu chtít celou zabrat. Máme už tady dokonce otevřenou cestu k Istanbulu, většinu tady osmanských armád, které sem k nám poslali, už jsme porazili, nějaké velké ještě jejich síly tady v té oblasti neočekávám, takže zabereme Istanbul, ale hlavně zabereme i Řecko, spolu tady se všema přístavama, které zde jsou, ve kterých následně postavím svoji mocnou středomořskou flotilu, která mi zajistí dominanci nad celým Středozemním mořem a hlavně v začátcích mě zbaví tady těch debilních flotilek, které mi blokují moje obchodní přístavy, čehož bohužel teďka hodně tratím na příjmu. No. Potom pochopitelně půjdeme dál do Turecka, na Blízký východ, do Egypta, no a potom můžeme se podívat i do Perzie, Afghánistánu, no a potom už je tady Indie, ze které bych si časem rád udělal svoji první kolonii. A co víc, kolonii suchou nohou, protože budu chtít, aby mi patřilo všechno od ve své podstatě Berlína až tadyhle k Indii, takže ani nebudeme muset řešit nějaké zásobování po vodě. Všechno to budeme moct případně tahat i tady po cestách, které tady samozřejmě zbuduju, i když je tady docela členitý terén, ono to nějak půjde. No, ale to už jsou nějaké ty dlouhodobější plány, ale když už jsme u nich, tak je tím, že zaberu tyhle ty oblasti, tak se dostaneme k tady k Tbilisi, k do oblasti Georgie, kde jsem mimochodem dneska dělal stream na DCSko. Tady jsem docela hodně létal a umíral v této oblasti. Já náhoda. No, v každém případě, potom kdybych chtěl útočit tady dál na Rusko a zabrat tady celou oblast Ruska, která je na této mapě, aspoň teda po tadyhle Ural,
ale to tady není, tak budu moct případně Rusko napadnout ze dvou směrů, což se vždycky hodí. A možná si tady ještě zaberu i ten Krym, který je aktuálně neutrální. Tady je krymský chanát nějaký. Mají tady přístav, mít tady nějakou další takovouhle základničku pro další expanzi by nemuselo být špatný. No, ale to už je asi všechno teďka k tomu, co plánuju, co je teďka bezprostředně přede mnou, je docela jasné. No ale co se bude dít, teďka až ukončím tah, to ještě neví asi nikdo. No a budoucnost byla samozřejmě úplně jiná, než jsem si naplánoval. Inu, mapa se nám podstatně změnila od posledního vstupu. Máme už rok 1708 a jak můžete vidět, aktuálně tady obléhám Kopenhagen, který je obsazen Švédy. Protože Švédové to tady jednak dobili od Dánů a jednak mi vyhlásili válku. Já tuhle tu hru hraju na obtížnost těžkou a bitvy taky na těžkou. To, že hrajou bitvy na těžkou obtížnost, znamená, že moji oponenti mají lepší morálku na vojácích, takže se jim začnou rozprchávat později než ty vaši. Ale co se týká obtížnosti kampaně, tady hard obtížnost je to, že umělá inteligence vám prostě bude častěji vyhlašovat válku, než by dělala za nižších obtížností. A to bohužel znamená, že vám sem tam vyhlásí válku naprosto, ale naprosto bezdůvodně, a i když na ní hlavně není vůbec to AIčko, ta daná frakce, daný stát, připravená. No a co se tady teda stalo? Tadyhle, Švédové dobili Dánsko. Na Češ, když jsem ukončil potom tah, mi nabídli obchodní smlouvu, tak jsem si říkal, jo super, Švédové, tak můj další obchodní partner tady, hnedka vedle, dobrý, přijal jsem obchod. A víte co v dalším tahu? Vyhlásili mi válku. I když tady neměli žádné vojsko, nic prostě. Takže jo. Jsem tady prostě přišel s armádou, oblíhám to. Ale mezi tím Prusko tady začalo se vystrkovat růžky. Jak se na ně chtěl zaútočit, tak to právě kvůli tady švédské intervenci, a tady ještě samozřejmě připluli švédské floty a začaly mi obléhat přístavy, blablabla. Tak kvůli tomuhle tomu jsem nemohl dál útočit na Prusko. A ty tady mezi tím dobili zpátky si tady tenhle ten region a my spojenci přestali tady s Pruskem válčit. Takže Prusové se teďka tady začali všude se prohánět a moji spojenci tady prostě pobíhají na mém území a nedělají absolutně nic, protože AI prostě takhle tady bohužel funguje. No, ale co se ještě potom stalo, bylo, že mi vyhlásilo válku tadyhle Nizozemsko, Spojené provincie. A přišli tady na mě s plnou armádou, kterou jsem naštěstí odrazil, a dobil jsem jim tady právě oblast Kolína nad Rýnem, takže jsem tady Nizozemsko připravil o jeho vlastně třetinu území v Evropě, což je skvělé. No a potom se mi povedlo s nima naštěstí vyjednat mír, protože stále tady byla Francie se svýma dvěma plnými armádami a ještě jim šli sem ze zbytku Francie posily. Takže jsem změnil plán a na Francouze jsem tady vyrazil a aktuálně jsem už tady Štrasburg jim dobil. No a teďka tady půjdu pravděpodobně i hned vedle. A potom snad s Francií uzavřu pro mě výhodný mír. Co se stalo dál? No, protože jsem musel tady hodně zdrojů přesunout teda na sever a na západ své říše, tak tady toho samozřejmě využili Benátky a škodili mi tady jak jen mohli. Dobili mi Sarajevo, to jsem si naštěstí ale už zabral naspět a teďka už se mi tady začíná konsolidovat jakási takási armádička, která bude schopná tady otázku benátskou vyřešit jednou provždy. Nejhorší na tom je, že oni mají obrovskou flotilu složenou z pátých tříd a proto jsem tady například ještě nemohl zaútočit ani na tuhle tu osmanskou flotilu, byť mezi tím už jsem si postavil a pár lodí i zajal tadyhle. Mám nějakou svoji vlastní flotilku z pátých tříd zatím složenou. Zabral jsem si jinak od Osmanů to Řecko. Dobil jsem už tady Istanbul, tady nějaký zajímavý bitvy, které bych dal do videa, nebyly. Všechno to bylo jak přes kopírák, většinou jsem prostě nepřítelé rozstřílel bez větších potíží. Takže v tomhletom ohledu tady nebylo nic zajímavého. Ale co se ještě událo, bylo, že jsem tady bojoval s Krymem. Krym zase přitáhl s obrovskou elitní docela armádou, takže než jsem šel na Istanbul, musel jsem ještě pořešit Krym, ale dobrý, Krym je náš, vyřešeno, další obchodní přístav tady máme, všechno je skvělé. Teďka tady někde můj špechťapka, to můžeme posunout tadyhle dál. Vykoukneme, co mají Turci ještě někde v týlu. No, ale všimněte si, že tady zase nějací turečtí mužici pobíhají, takže budu tady muset pravděpodobně zanedlouho na ně vyrazit, abych
tady se udělal pořádek, abych následně taky hlavně mohl zaútočit na Ankaru. No, tak, ale to je k situaci teďka zdy. A co se ještě dělo teda v politice? Povedlo se mi uzavřít potom několik dalších diplomatických dohod obchodních. Ale, tadyhle v Indii se mnou chtějí obchodovat. A skvělé, to jsem se ani nevšiml, tak to je novinka. Tady u vedlejších frakcí se toho příliš nezměnilo. Takže toliko tadyhle ke změnám. Jinak tohle, aby jsem se dostal do tohohle stavu, bylo to asi nějakých 6 hodin herního času, protože bitev tady byla spousta. Autoresolve vás absolutně nesnáší. Stalo se mi, že tahle ta armáda, ve které aktuálně chybí pár mužů, protože chci teďka tady zaútočit ve videu právě na ten Stuttgart, tak tahle ta armáda, jo, jak ji vidíte, tak jsem ji poslal na jednu obyčejnou řadovou pěchotu Francie, 350 mužů, jo. Tahle armáda, která, pojďme se podívat kolik, tahle ta armáda, která má nějakých skoro 6000 mužů, bojovala tadyhle z Light Infantry, jo. Když jsem to dal vyhodnotit na Autoresolve, moje ztráty byly 2700 mužů, jim padlo 150 a zbytek ustoupil. Takže to je asi tak, jak tady funguje automatické vyhodnocování bitev. Prostě mě to připomíná to, jak funguje automatické vyhodnocení bitvy v Shogunovi dvojce u námořních bitev. Tam je to podobně šílený, tak tady to bohužel máte na ty pozemní boje taky. Takže skoro všechno musíte hrát ručně, jak máte úplně brutální ztráty. Já sice beru na vědomí, že já mám v armádě milišu a boju proti řadové pěchotě. Nicméně, když máte 6000 mužů a bojujete proti 350, tak i kdyby tam dvě skupiny týmy miliši přišly, to znamená 800 mužů, tak by těch 350 řadový pěchoty ukopali. Doslova, ukopali. Protože oni by stihli z pušek vystřelit tak jednou, možná všichni, než bych já k ním s těma 800 mužema došel. A s tím, jak to mě hodně překvapilo, na to se pojďme teďka podívat podrobněji ve videu. Na to, jak jsem právě od Dartmoru tak nějak jako očekával a trošku si pamatoval, že ty bitvy dělá takové trošku autentičtější, co se týká, no, ne nutně chování těch jednotek, ale těch jejich statů. Tak čím díl to teďka hraju, tak tím víc jsem zklamaný, že teda hrál jsem Empire Total War, nebo případně potom i Napoleon Total War s jinými módy, které teda ty bitvy dělaly daleko zajímavější, protože ta přesnost, nebo přesněji teda spíš nepřesnost těch jednotek tady je naprosto šílená. Například vaše miliša, když vystřelí, což tady možná bude i ve videu za chvíli vidět, prostě celá ta její přední řada, která může mít, no, nebál bych se říct, aspoň 60 mužů z té první řady vystřelí, jo. Tak vystřelili třeba na pěchotu, která bojovala s nějakou mojí jinou jednotkou, prostě jsem si je takhle jakoby obešel, vylajnoval, a oni stáli pak jako 5 až 10 metrů od těch nepřátel, oni zamířili, vystřelili, jo, tady je celá ta první řada 60 mužů, a ano, vím, že tady z těch mušket nebyla úplná prdel střílet, přesnost byla jakási takási, spolehlivost taky, jo, hlavně to, co má miliša, že jo, řadová pěchota potom mají lepší pušky a tak dále, ale těch 60 chlapů vystřelilo a tady před nima prostě byl hlouček nepřátelský pěchoty a zabil jsem 3. Zbytek se netrefil na 5-10 metrů, jo? Takže, jako, tohle je trošku mimo, trošku hodně. A taky jsem zjistil, a to mi potvrdil ten divák v komentářích nicméně, že AIčko tady má načítovanou přesnost artilérie, hlavně u moždířů. Vy když máte moždíře, tak jejich přesnost je 6%. To znamená, že je 6% šance v základu, že vy někde zamíříte nějakou oblast nebo nějakou nepřátelskou skupinu a že ty projektily budou lítat tam, kam jste zaměřili, že prostě dopadnou plus minus 10 metrů tam, kam jste chtěli, je 6%. A zbylá pravděpodobnost, že to dopadne kamkoliv jinam, je ten zbytek. A mně se stala jedna taková úplně epická věc. Já jsem měl moždíře, představme si, někde v tomhletom rohu. Tadyhle byli nepřátelé. Tady, prostě před těma moždířema, že oni střelí obloučkem, byly moje jednotky. Já jsem vystřelil sem někde, po těch nepřátelích.
A 3 ze 6 těch moždířů vystřelili tak epicky, že ne, že by strefili to tady, nebo tady, nebo tady, a nedej bože, že by se někdo i trefil tam, kam se mířil. 3 ze 6 těch moždířů byli tak neuvěřitelně schopní, že střílili ty projektily 20 metrů před sebe a trefili moje vlastní řady. V té nepřesnosti. Tak zase tady musím stáhnout hlubu, protože je na hlas v bitvě. Tak. No, takže naprosto, ale naprosto úchvatné, ale ajíčka, jejich moždíře, tak ty už jste mohli vidět v vlastně předchozích videích, protože párkrát tam po mě stříleli, tak ty opravdu střílí v takovýmhle rozptylu. Přesně kam chtějí. Vaše mají rozptyl asi takovejhle. Jo, to je prostě to. No, takže jako řekl bych, že možná v dnešní době, kdy se podíváte na módy pro tuto hru, tak najdete les, kdybych i řekl už trošku něco i lepšího, než je nutně ten Dart mod. No, a hlavně mám i dojem, že AIčka v bitvě jsou trošičku tupější teďka, když to tady hraju v tomhleto mým playthrough, než jsou ve vanile. Nemůžu si pomoct. Když jsem to předtím hrál s tím minimódem, tak mi přišlo, že ty nepřátelé tak tupí nebyly. Já jsem ještě zapomněl 2 pěšáky. Tady opravdu oni naprosto sebevražedně jsou schopni, no, nabíhat na vaše díla, to dělají i ve vanile, ale spíš jak ovládají jízdu a okolní pěchotu, že třeba často to vojsko zůstane prostě stát, aniž by mělo třeba vlastní artilerii a nechá po sobě střílet, a oni tam prostě stojí a čekají, až vy je rozstřílíte. Takový kiksy umělé inteligence, že prostě ve svým podstatě nevelí, nedělá nic. Jsem ve vanile, no, nepamatuju si, že by se tam něco takový hodilo, no, takže je to takové jako podivné cíly. Ale co už. Tak, musíme dát se všem jednotkám online, ať je můžu ovládat, jak potřebuju. Tak, těla rozložena, tady budou mít docela solidní výhled. Jinak přišel mi komentář o tom, že když se bojuje o ty velká města, tak oni sice nejsou na ty bojové ploše, ale že jsou v pozadí. A jenom bych chtěl říct, že ano, tady v pozadí vy na okrajích té mapy vidíte právě nejrůznější takovýhle vesničky a městečka. Jo, vidíte, že tady jakoby něco je takhle jako v dáli, ale rozhodně to rozlohou a množstvím budov a tak dále neodpovídá tomu městu, na který útočíte, jo, a kdybyste útočili na Londýn, Paříž, i když jsem bojoval ten Istanbul, jo, to je to maximum, co na těch krajích té mapy najdete, samotný nějaký bitva ve městách a tak, tady nejsou, jenom spíš v těch vesničkách, jde prostě o to, že tenhle herní engine je z roku 2007, hra vyšla 2009, když už na tom engineu byla postavená a tehdy prostě nebylo dost výkonu na to tady dělat nějaká velká města, ve kterých by se dalo bojovat, třeba jak je v novějších dílech Total Waru, takže tady vidíte, jsou ve své podstatě nastrkané nějaký krabice, že jo, velice jednoduchý modely někde vzadu v nízkém rozlišení. Takže tak. Tak, ale teďka, když jsme probrali tyhle ty záležitosti, tak pojďme nějak tady nastavit pěchotu. Jinak to, že Dart mod zvětšuje velikosti těch pluků, je, jak vidíte, úžasný, ale na to, jak máte obrovské množství vojáků v těch jednotkách, jo, tak když já bych je chtěl fakticky jako takhle roztáhnout, třeba by byly jenom ve 4 řadách a ne více, tak je to prakticky nemožný, protože ta herní oblast je příliš malá skoro pro takový počet mužů, takže to zase, že Dart mod vám nafukuje ty jednotky, že se jich vejde víc, sakra, to musím posunout tak, aby se mi to sem jakšili vešlo, jak chci, až k dělům, prosím. Ne, ještě kousek, jo. No, vidíte, že jako ta rozloha toho bitevního pole pro takhle velký množství jednotek, no to už nechám, není úplně optimální. Tak, a co budu dělat s těmhle všem ostatníma? V tuhle chvíli nemám shineu, asi je dám někam sem a budu doufat, že do nich díla nestřelej. A je potom roztáhnu tady na pravý křídlo. Tož, jízda zatím může. No, postavíme jízdu sem. Velitele zatím někam sem. Ono potom, že jo, konec té bitevní plochy je až tady, jenom tady mě končí ta deploy zóna. A v Dart modu, v jeho launcheru, se dá přepnout, že máte potom větší deploy zóny, takže já to potom zkusím, protože tady tyhle ty standardně velký opravdu pro takhle obrovský vojenský jednotky jsou nedostačující prostě. Tak, start battle. Tady je jízda. Prosím, sim, střílejte. No tak, ale střílejte. Dobrý, už střílej. No, přesnost.
mých děl je naprosto uchvatná a hlavně nestřílej stále. Mi neříkejte, že to už je přes line of sight, aha, dobrý. No nic, tak, víte co, zaměřte tady tu jejich artilerii. Tohle bude muset holt nějak ostřílet. Jo, teďka ta přesnost. Dobrý. Zabili jsme jich 6. 6. Jinak moji muži naštěstí už mají bajonety. Ve výzkumu jsem docela pokročil. Jinak takhle, když už mám velký armády, tak i na mým počítači s přetaktovanou grafikou tohle to prostě padá na 30 fps. Protože prostě těch lidiček je moc. No. Takže jako všechny ty pěšáci tadyhle byli schopni zastřelit 6 jezdců, než to k ním přijelo. Prosto uchvatné. A moje děla mám dojem, že furt nestřílej. Co, budeme něco dělat, hoši? A možná, pozor. Ne. Pořád asi zacláním příliš, dobrý, tak jízda stranou. Tady těch jejich 39 mužů stále bojuje. Tady s mojima skoro 3000 mužema. Protože si prostě věří, že to dají. To je právě jak mají vyboostovanou tu morálku na tu high obtížnost bitev. Naprosto uvěřitelný, myslím tohleta. Tak. Děla moje, prosím vás, přidejte aspoň na něco. Jdeme zatím aspoň šouknu ty zbylé. Dobrý, dobrý, už jim došlo, že to nezvládnou. Tak. Vy, ťapkat sem. Tak, velitele trošku šoupne. Tak, trošku zrychlete přesun. Tak, jinak už mám vyzkoumanou kartáčovou střelu, takže díky ní se dá ta pěchota už likvidovat na krátké vzdálenosti docela solidně. Tak, střílejte. Já nejsou v dostřelu úplně, ale už se do něj blížej. Takže to, že ta umělá inteligence je tak neuvěřitelně tupá a takhle ty jednotky na vás posílá v svý podstatě ve vlnách, skoro by se dalo to nazvat. Já takhle přepnu na kartáčovou střelu. Oni se tady samozřejmě ještě zastavěj. A můžu je naprosto na férovku zabít. To se děje i ve vanile. Ale tam nepamatuju si a v tom mém předchozím playthrough, jak jsem to hrál s tím jiným modem, který právě nešahá vůbec na chování jednotek v bitvách. Ten mění vizuál ve své podstatě. A vylepšuje grafiku, no. A přidává zvuky a efekty. Tak tam na mě útočili opravdu, jakože šla celá ta armáda v té linii společně. A tady prostě teďka se dějou tyhle věci, no. Je prostě na mě celá ta jejich armáda, která je podobně velká, jak ta moje, chodí takhle jako ve skupinka. Oni už se tady trochu začínají lineovat, ne že ne, jo, ale takovou rychlostí, že já jsem akorát schopen to střílet. Zaměřím tady už tyhle zbloučky. No. Ty jsem kartáčovejma střelama zahnal. Nevím, proč ty furt střílej tam, když jsem jim dal rozkaz střílet sem, ale OK. Vedle. A, to byly dobrý zásahy. No. To tady začali pořádně dostávat. Byli totálně rozstříleni. Abych se tady mohl chopit těch plůtků, koukám. To tady nápad úplně asi.
tady prošli, nevadí. Oni mi střílí po děle. Tak, dobrý, ty to dostali docela solidně. Ano. Dobrý, ty panikařej. No, ale tady mi naběhli do děl. Dvátí. Dobrý, tady to utíká. Dobrý, tady morálka upadá. Tak, povedlo se jim jednu moji baterii tady vyřadit. Nevadí. Ale ne. Tady jste chytli ty děla. Tak. Aha, tady se nedokážem krýt za tím půdkem, jak bych potřeboval, no co už. Tak. Halte sem. Halte sem. Tady zpátky, ne? Tohle. Tak. Dostáváme. Ty se vracej. Tak, jsme tady zahnali. Zpátky. Se můžete už trošičku taktičtěji šoupnout takhle. Tak, vás bych mohl roztáhnout, trošku přiblížit. Tak, ty prchají. Ne, že bych se jim úplně divil. Jo, tady ty děla žádný nestřílej, protože ty jednotky jsou hloupí. Vidíte si, že si ke každému kanónu stoupli dva lidi, ale ty ho nedokážou ovládat. Vy potřebujete čtyři, takže oni si blbě stoupli. Takže ty už fungovat prostě nebudou, protože takhle je hra bohužel blbě nadizajnovaná, že oni ty děla neumí znova zpátky chytit správně. Takže já jediný, co ve své podstatě teďka můžu udělat, je jim dát rozkaz, aby šli bojovat na blízko. A potom znova, aby chytli děla. Doufat, že tentokrát se k ním trošičku lépe snapnou. Tak. No, tady docela solidně zaútočili. Tak, pošleme sem zbylé posily. Oni mají řadovou pěchotu, což jsou prostě lepší vojáci než mám já, že jo? Já hraju prostě na počet a na to, že je to levný. Spolíhám se na tu artilérii. Tady padá morálka. Tak vy naběhněte na ty. Řekněme, tady střílí děla, no to je hrozné. Jo, vidíte, oni třeba tady přijdou, stoupnou si do formace karé, do čtverce a už tam zůstanou takhle stát, jako jo. Na odstřel prostě. Určený pouzájen. Tak, přepnou to standardní munici, zaměřte jim velitele. Jo, a teďka, jo. Jo. Oni začali utíkat, jo, protože jsou pod palbou a ještě bojovali kontaktně, ale no, tady to nebylo úplně dobře vidět, nicméně prostě ta přesnost je naprosto mimo. Což je škoda. Tak, ale tady nám se přicházejí do střelu. A utíkají.
No, jinak tady je ten samý problém. Tady už jsou toho děla jenom tři. A už prostě nechtějí střílet. Tady ty třeba lokality nejsou, to je zajímavý, ale prostě ono se stává, když u těch děl někteří ty posádkáři umřou, tak se prostě rozbije ta nabíjecí sekvence a oni už prostě nebudou střílet, no. A právě částečně, hele, oni jdou do dostřelu. Částečně se to dá naštěstí fixnout právě tím, že vy jim dáte rozkaz, aby od těch díl odběhli do kontaktního boje a potom, že znova chytnou a oni někdy. A tak, dobrý, státní morálku. A se potom teda někdy stane, že je potom chytnou jinak trochu, až to musí být použitelný. Dobrý. Nic. Tak, tam ještě tyhle. Třeba, anebo ne, tyhle, ty jsou dobrý cíl. Morálka poněkud upadá. A jako na takovou dálku ta přesnost už jako u milice jako je v pohodě, no, ale na ty blízky to je fakt šílený. Je vlastně oni mají stejnou přesnost na všechny vzdálenosti stejnou. To potom vytváří různé podivnosti. No, tak jejich armáda, myslím, efektivně rozehnána. Kdybych mohl začít používat jízdu pro následování zbytku. Jinak to, že se tady ukazuje ta šípečka, to je právě tím, že ty děla už přišly o ty tažné koně. Takže ona potom se takhle jakoby to bugne, ukazuje se jim waypoint přesunu. Ale ono to je docela dobrý, že víte, kam jste dali na jakoby konkrétně poslední rozkaz k palbě. Aspoň. Ale, no. A tu prelovat kam střílet. A jsou v hajzlu. Tak, kdo ještě není v hajzlu? Tady mají nějaké jednotky vzadu. Dobrý, střílejte na jejich artilérii. Tak, a zbytek? Jízda může dělat svoji práci. Já si po cestě rozbijem tenhle domeček, ale... Hej! Tahle dolítla už skoro tanka měla. Až to začali ztrácet morálku. Jinak tady vidíte umělou inteligenci v celé své kráse, jak dokonale postavila ty děla. No, tady jako... Jako, no. Myslím, že třeba není to tady dál protahovat. Tady heroické vítězství. No dobře, no tak. Skvělý. No, tak já jsem ztratil 744 mužů. Hodně ztrát mi na začátku podle mě udělal hlavně ta jich jízda tím nájezdem. A já jsem je pobyl úplně všechny, protože oni bránili tady teda město. Takhle zbouráme, přestavíme, vylepšovat cesty zatím nebudu. Armádu celou dáme doplnit. Tadyhle je budova na spokojenost, což koukám i dělá, že to zvyšuje rychlost technologií výzkumu trošku. To není špatný. To možná potom i nechal. Co je tady? Škola. Školu tady asi zatím ani nechci, ta by dávala nespokojenost. Jinak já jsem docela hodně technologií vyměnil naštěstí právě s tím mým spojencem z Polsko-Litevska. On mi například dal tady nějaký technologie právě ekonomický a já jsem to s ním vyměnil za ty filozofický. Takže to není úplně špatný. Jo, ježišmarja, tady se poškozená škola, jak je to možný? Je to stavík ve Vídni, je poškozená. Jo, to se opravuje. Jo, no mi totiž tady přiběhla francouzská armádička o 150 mužích a šla mi tady plenit území, když jsem tady neměl žádný jednotky u Vídně, jo, takže... Mě to tady trošku rozbili. No, nicméně, takže tady je to obsazeno, tohle zbořte. I když tady by mohla být vysoká spokojenost, když tady nechám tuhle budovu, ale se to tady nebude produkovat skoro žádný peníze a to já nechci, nic. Jo,
Spourat, právě, tak. A to tu nechte, protože díky tomu tady nebude spoura, když s tou armádou odejdu. Tak a teď, než budu ještě řešit tadyhle Kopenhagen. Francie, co ty na míre jako? Nechtěj, a co jenom mír? Wow, ne. Tak zdá se, že Francii jsem ještě nepokořil dost na to, aby se mnou mír uzavřela, takže... Že chtějí zemnat ten Hanover? No, to je divný. Mě už tady ale umělá inteligence ničím nepřekvapí v tom chaotickém rozhodování, co tady provádí. Tak, dobrý, takže co se týká politiky a příjmu, je všechno takové docela dobré, stabilní, všude mám spokojenost. Jinak všimněte si, už jsem zvýšil daně na minimum. A to kvůli tomu, aby mi právě rychleji rostly městečka. Vesniček se stávaly městečka, abych mohl začít právě stavit, takže jsem snížil daně nízké společenské třídě. Nebo nižším společenským třídám, aby teda rychleji v podstatě se ty lidi množili a ty města víc rychle rostla. A bylo víc pracovní síly obecně. Ale snížil jsem i pro šlechtu daně, a to kvůli tomu, že potom vlastně sice můj příjem na ty standardní daně v obou případech by teďka už bylo nějakých 15 000, což není špatný, vzhledem k tomu, že mám docela i jako větší armády, sice z milice, ale mám. Jak vidíte, že tady by to například způsobilo už spouru dělníků, musel bych ty daně se vypínat. Ale hlavně ten růst těch provincií je snižovaný kvůli těm daním pro tu šlechtu. Takže tady vidíte ten plánovaný přírůstek, takže ty provincie budou teďka mi díky tomu podstatně rychleji bohatnout. A z dlouhodobého hlediska tím pádem budou vydělávat víc a víc, takže nakonec mnohem víc, než vlastně teďka třeba vyberu na těch daních. Takže teďka mám kvůli tomu zase jen takhle docela relativně malý příjem, ale za cenu teda dlouhodobého zisku, řekněme. Že tady ta ekonomika funguje jen takhle jednoduše. Takže jakmile ty daně můžete snížit, tak je dobrý je snížit. No, a teďka pojďme dobít tady to město. No, mají tady například ty moždíře, kterých teda uvidíte tu jich. Oni mají jo, přesnost 6 accuracy, což je epický. Jinak tady mají, koukám, samou vlastně line infantry. Nemají tady žádný měšťáky, zajímavé. Těch už je jenom 9, totiž do tohohle města se právě stáhla armáda, kterou jsem jim tady porazil. Takže ještě není úplně v ideálním stavu časí napadnout. A nezdávejte se lodě. O ano. Jinak námořní bitvy v Dart modu. Ty lodě jsou ještě méně přesné s dělama tady v bitvách. Ale jako do autenticity se mi aspoň zase líbí, že ty lodě vydrží trošku víc. Nebo takhle, trošku méně spíš zásahu. Takže víc dostávají poškození, když už se trefíte. A zásahy pod čáru ponoru mám takovej dojem, že jsou tady víc jako nebezpečné než předtím. A taky vlastně ta taktika, kterou jsem v těch námořních bitvách předtím používal, a to je to, že jsem vždycky nepříteli z dálky rozstřílel plachty a potom jsem ho umanévroval a když už byl prostě neobratný, pomalej, bez plachet, tak jsem ho prostě rozstřílel, že jsem ho objel, vlastně střílel jsem mu na tu zranitelnou záď. Tady to nejde. Ono už v Napoleonovi Total War, na což mám taky videa, ve Vanille bylo tam uděláno to, že ty vlastně řetězové střely proti těm plachtám mají menší dostřel než obyčejné dělové koule, což je naprostá pravda, tak by to mělo být. Bohužel tady v Empireu to tak ještě ve Vanille nebylo, takže tam měli úplně stejný dostřel jako normální dělové koule, takže vy jste mohli na maximální dostřel prostě likvidovat nepřátelské plachty. Tady mají poloviční dostřel, jenom o trošku větší dokonce než mají šrapnelové střely v námořních bitvách. Což právě způsobuje, že vy musíte ty bitvy hrát námořní úplně jinak. Ale právě na co jsem přišel a proč jsem mluvil o té přesnosti těch děl. Ty děla jsou tak znepřesněná, třeba na těch pátých třídách, co teďka používám. Že to ve výsledku způsobuje, že když vy používáte ty základní dělové koule, tak oni lítají nahoru dolů. A často vy se s nima trefujete do těch plachet. Takže ve svým podstatě vy používáte tu standardní munici, obyčejný dělový koule, ale stejně nepříteli prostě rozstříláte plachty po chvíli, protože prostě, když do toho, aby se trefovali tu loď, tak trefujete plachty obyčejnýma dělovýma koulema.
Takže jako, no, je to takový docela komický. Samozřejmě ty řetězový ty plachty poškozují víc a jsou přímo na ně mířený, ale jako, když si dáte na čas a nespěcháte s tou bitvou, tak těma obyčejnýma dělovýma koulema prostě ty plachty taky zrušíte a si v podstatě na týmy taktice se tím pádem nic nezměnilo. Asi tak klidu. Když právě zase, jak to bylo v Napoleonu, aspoň teda ve Vanille, bez modu, tak tam prostě šlo o to, že sice ano, tam právě nebyly, nebyl ten dostřel tak velký na všechny ty řetězové střely, ale ta přesnost tam byla jako podobná jako v Empireu, takže obyčejné dílové koule opravdu trefovaly palubu od zhora po čáru ponoru a případně samozřejmě to dopadlo před tu lodí kousek do vody. Ale ne, že by to lítalo až do plachet obvykle, jo. Tady ta nepřesnost je v brutálních námořních bitvách, ale na to ještě bude čas vám ukázat samozřejmě. Někdy, až na něco budu moct zaútočit, protože aktuálně tam ta moje flotila prostě jenom rabuje. Co tak divně rozmisťuje ta jednotka? Já mám... Jo, aha, protože byla označena ještě tadle. Nějakýho důvodu k ním. Zajímavý na to, že jsem naklik jenom trojku na klávesnici. No to je jedno. Tak jinak tady mám strašně moc děl. Což jak jsem zjistil, s tím, jak bohužel tady umělá inteligence je totálně retardovaná v těch bitvách, tak čím víc děl, tím spíš vyhrajete bitvu, i když skoro nemáte nic jiného. I samozřejmě teda potřebujete nějaký ty jednotky na podporu, jinak. No, ta hudba se restartovala do výchozí hlasitosti samozřejmě. Tak vy když potom přepnete na ty kartáčové střely a většinou ten nepřítel natolik blbej, že do vás nenačaržuje, tak prostě dostřílíte všechno, než k vám dojde. Tak. Ale oni si tady dali děla nějak zajímavě. Jo, dokonce i ne úplně idiotsky. Tak, tady bych to rád rozstřílel. Dali tady dokonce bariéry proti koním. Oni po mně nestřílej. Ne. Jo, oni mají 6 liberky, ty možná nejsou v dostřelu spolu s těma minometama. Oj, ale to zamrzí. Tak, zaměřte to tady. Sem tak pěkně jdou. No. Tak, nějaký zásahy tady jsou. No ale na to, že po nich střílí 30 děl, nic moc zatím. Ale jako ta přesto děl je, nebál bych se říct, docela autentická. No, mám ještě obyčejný demikanóny. To je nic moc. Takže to je v pohodě, horší je to u těch pěšáků, no. Ale to je možná i engineový problém, že prostě... Jak tady v Dart Modu některé ty jednotky mají ještě sraženou tu přesnost, aby opravdu jako milice byla milicí, tak to potom funguje tak, že oni opravdu mají procentuální šanci se trefit, ale jakož ta hra nebere v potaz vzdálenost, na jakou střílí, tak... Jestli střílí na nepřítele, co stojí 5 metrů před nima, nebo na nepřítele, co je 100 metrů od nich, tak bohužel ta přesnost je pořád stejná a to stejně povinerní. Uvidím, až se dostanou k lepším jednotkám, jestli se to trošku zlepší, no, protože nějak ten pocit zvedení těch bitev je šílený. A jinak teďka se ta armáda chová tak, jak by měla. Že na mě vidíte, celá postupuje v té řadě. Ne, že na mě chodí postupně v hloučcích. Že je docela dobrý. Tak, ten tam mi něco trefuju. Bych jim měl spíš zamířit nějaký ten okraj té formace, který se spíš jakoby zlomí. Takže hoši, všichni střílejte sem. Jinak pořád se snažím cílit před ty formace nepřítele, protože i kdyby ta gudilová kůle dopadla sem, tak má tendenci odskočit dál a může je trefit, že jo. Je to jakoby daleko lepší trefit se těma koulema předně, než za ně, že jo. Měřuju tu oblast před nima. Tak, jak vidíte, oni mi všichni jedou na tohleto křídlo mý armády. Jo, vidíte, jak se teďka tady do nich odrazilo?
přesně to, co je potřeba. Oni někdy ty odražený projektily jsou víc nebezpečný, jak ty přímý zásahy. Tak, oni mi jdou na tohle křídlo armády, to znamená, že jízda už je může jít objíždět. Vy můžete jít pomalu, ale jistě takhle. Ale tohle tu nechám spíš v týlu, aby boostoval morálku. Tak, musím pozor dávat se na ty moždíře, aby po mě potom začali střílet. Tak. Ha, oni se stahujou. Lul. Začínají couvat. Tak, ty toho začínají mít dost. Ne, že bych se jim úplně divil. Oni nemají jízdu, takže oni jsou proti mě docela jakože ztracený. Jak oni ty moždíře můžou otáčet tady v té pozici? Nejsem jistý, protože tyhle ty díla jsou teďka fixně jenom fázaný před sebe, že můžou střílet. Kvůli té obraně, co mají kolem sebe postavený. Nevím, jestli se to aplikuje na ty moždíře. Brzo zjistíme. Jsem je zahnal. Tak, rozhodli se obnovit charge. A my možná jdou po těch koňácích. OK, zrychlíme. To zaměřte tady. Jak chtěla, už bude mít nabitá. To bude. Oni po mě střílají. Jdu opětovat palbu. Ale klastrem. Ne, tady jsme do střelu, nevadí. Ano, střílejte po mně, to je to nejvíc účinný, co můžete udělat. A, už jsme rozhodli chargeovat, možná, ne, tak ne. O, střílíme starou pozici ještě. Ale za jak dlouho jim tady dojde, že je něco velmi špatně. A myslím, že na to přišli. Já jsem tady furt mimo dostřel. Kurňa. Předu, jo, jízda, na to jsem zapomněl. A jo, my jsou tady ale ty barikády, pozor, to musíme projet opatrně. Tak, vy jdete pro nás sledovat to, co utíká. Mám střeleckou jízdu, oni, jo, ta střelecká jízda je naprosto vtipně taky přesná, jenom aby bylo jasno, jo, na to se za chvilku podíváme. Jako já beru, že oni mají obyčejný karabiny, ale
Ale stejně je to dobrá šílenost, jo. Teďka všichni ty muži vystřelili. Všichni, ne v řadách, ale úplně všichni vystřelili. A zabili tadyhle úžasný 7 střelců, jo. Vystřelili oni. A další, jo. Prostě, no, je to tady balej. Ale oni teďka přebijou. Vystřelili všichni. Jo. Co trefili, skoro nic. Zase, střílet ze sedla není prdel. Za jízdy. Definitivně, ale když vás střílí 120. No a teďka, kolik jich tady je? 9. No, teďka už nezjistíme, protože oni už jdou. Ježišmarja, tady zátaras, ještě jsem si ho nevšiml. Vidíte, ty koně se o to okamžitě zabijou. Dobrý. Jo. Všichni vystřelili. Všechno vedle. Všechno vedle. Tak. Pal. Pal. A, trefili jednoho. No, oni nabijou. Já jednoho trefili. Ari. Ari, jsme nějak úspěšný. Počkej, ale tady se ještě bojuje, kdo se nevzdal? Oni jsou nějaký zase přišli. Jej. Naučíme slušnýmu chování. Jo, jinak pozor u týhle střelecký jízdy. Nikdy neposílejte společně někde útočit, protože oni mají tendenci se zastřelit navzájem v těch skupinách, jak jsou. Jo, oni když takhle by byli u sebe a šli střílet, tak oni se zastřelí vzájemně, prostě ty koně. Oni, jo, třeba teďka se dostalo, jo, viděli jste to? To je... Oni sami sebe v té skupině nemůžou trefit, ale jsou skupiny vedle sebe dvě, tak si dají friendly fire. Tak, ale jako lepší je s nima prostě kontaktně nabíhat, než s nima střílet. Protože potom actually možná sem tam něco zabijete. Všichni vystřelili, možná něco někdo z nich trefil. Tak. Střílejte po těchto nebožácích, ať si to pořádně ještě užijou. Už oficiálně utekli, tak mají štěstí. Tak ještě půjdem tyhle odlovit a myslím, že Švédsku dáme jasně najevo, jakože tu válku s náma si nemělo začínat. Ten obchod byl lepší varianta. A netrefili nikoho. Ah, trefili 3! Oj! A jinak aby bylo jasno. Jo, mají prostě karabiny tyhle ty. Nemají pistole, mají karabiny. No. Tak, některé z nich možná i pobijem. Schválně, počkat, tady dám hold fire. Přijedeme blíž, doufám, že to stihnu. Tak, je 41. Paja. A, to mi úplně nepovedlo. Tak, pal. Yes, oni se trefili. Jo, na metr možná i dokážu něco kontakt. Teda, střelecky zabít, to se mi líbí. Tak, dělá. Hold fire. Ty, hold fire. Je 25. Zkusíme to ještě jednou tady. Jsem zapomněl, že oni byli přepnutí v tom kontaktním boji, tak mi nechtěli střílet. Chtěli bojovat kontaktně furt. I když, ale vy, i když jim dáte jenom kontaktní boj, tak oni furt střílejí, když mají nabito a správný úhel. Takže pozor, můžou se dopustit friendly fire, dokud jim prostě nedáte fire toggle, tak budou střílet. Tak, stavit a pal. Yes! Nevídaná přesnost. Nevídaná. Dobrý, pokračujte.
ten umřel ještě dřív, než k němu dojeli. Nebo dělá mrtvýho. Chytrej hoch. Fuj. Dobrý, jeden přežil, ten může jít, šířit zvěstí o naší neporazitelnosti. A nebo jsme ho mohli zastřelit, ne, prdíme na to. Tak, quit battle, heroic victory, další, jej. Asi jsem těch bitev teďka hrál prostě moc, ale jsem z toho dosáhl zklamanej. Čekal jsem právě, že s tím dart modem to bude podstatně lepší oproti vanile. A sem tam si nemůžu pomoct, ale přijde mi snad, že je to ještě horší. Když mi dáme na opravení domečku tady. Jsem trošku moc chudý. Koukám, že teďka budu muset na chvíli aspoň dát ty daně takhle, jo, aspoň těch 10 000 budu potřebovat. Tak hlavně opravte tenhle dům. Má naprostou prioritu, protože ten mi zvýší vlastně v regionu spokojenost na normálně. Ne, že by tam teďka nebyla, taky jsou minimální daně. Příjem je celých 363, no to je sakra málo. Tady je vojenská loděnice, oh nice. Ne, že bychom si ji mohli dovolit opravit, nebo ten statek, protože máme 13 peněz celých. Tady je škola, tu tady nechám. A je tady i docela fajn. O, ze Savojskem můžeme obchodovat, budou chtít. O, nechtěj. Nevadí. Tak. No a co na to Švédovi? To je jako míra, láska a obchod ideálně. Okej. Ne. Ne, tak ti nemají dost. Je to docela zajímavý, no, tak se dojdeme ještě do Stockholmu, zdá se. No jako ta moje cesta do Indie se trošičku odkládá, jak je myslím tady z tohohle zjevné. No, takže já se teďka tady budu snažit ekonomicky nějak zpamatovat, opravit, co se dá opravit. Dořešit tady francouzskou otázku, to já možná půjdu prostě dobít Paříž, jako, já nevím. Oni nechtějí mír, ale ještě předtím, hlavně tadyhle dořešíme Benátky. No tady trošičku se posunu v Turecku, no a to už bude v nějakém tom zase dalším vstupu. No a je to tady, pravděpodobně finální bitva tohohle videa. Turecko. Osmanská říše, přesně ji tady dala dohromady docela solidní armádičku, a tak jsem si řekl, tohle asi stojí za to, abych dal do videa. Pravděpodobně tyhle jejich síly měly jít zpátky dobít Istanbul, no a tak se mi přepadl, abych jim vysvětlil, že ne. Istanbul už je součástí Rakouské říše, takže pojďme jim to vysvětlit prostředky, kterým jistě budou rozumět. Protože znáte to, jazykové bariéry, to prostě je nepříjemnost, ale pojďme použít jazyk, kterému budou rozumět. No a jinak povedlo se mi zdecimovat poslední zbytek francouzské armády, který tam byl na mém území, a následně Francie byla ochotná se mnou podepsat mírovou dohodu a dokonce i uzavřít obchodní dohodu, takže Francii už mám taky vyřešenou a ani jsem nemusel táhnout na vlastně Paříž. Tudíž konečně tam tu armádu budu moct vzít a doufám, že AIčko tu dohodu bude tak nějak ctít aspoň 10 tahů a tu armádu, co jsem tam měl, teda budu moct přesunout k Prusku a konečně dobít kompletně Prusko. Tak, nicméně v této armádě nemám příliš děl a z toho důvodu jsem si právě řekl, že by bylo docela dobrý nahrát, ale zase se rozbily zvuky samozřejmě. Tak, teď už je hlasitost to správná. No, takže tady to nebude rozhodně jenom o soubojích děl, mám tady jízdu, mám tady i nějakou tu řadovou pěchotu, nejenom milici, mám tady i pikemeny, takže tohle bude zase jedna z těch snad zajímavějších bitev, takže by tady rozhodně neměla chybět. No, já si svoje děla umístím zde, protože tady je to asi úplně nejlepší těch možností, které mi terén nabízí. No a pojďme se na to podívat. Takže řadovou pěchotu tady namixuju s milicí. Ať podpoří milici. Potom tady mám řadovou pěchotu trošičku na staty dokonce i lepší, než je ta moje oficiální. No dokonce hodně lepší. To je docela, no. Já jsem si měla verbovat podstatně víc, ona má ještě ke všemu menší údržbu. Jediný vlastně, v čem je reálně horší, je... nic? Ne, jenom obranu má malinko horší při kontaktním boji, no. Jinak je ve všem superiorní. Dokonce co se týká do abilit... dokonce ona má Garrison Policy, jo, bonus. Aha.
To je zajímavé, to jsem ani nevěděl. To znamená, že ona, když je posádkou měst, tak zlepšuje dopad na spokojenost. Ale co je jejich nevýhodou, je, že nemají bajonety. A bohužel, účinek bajonetů se neukazuje tady ve své podstatě i statistikách jejich jednotek. Jo. Když to ještě porovnám... Jo, já jsem to porovnával s milicí a ne s řadovou pěchotou, já jsem si říkal, jak to může být až tak špatný, jsem se dobře podíval, jsem si zase spletl ty kabátky, oni na těch kartičkách vypadají strašně podobně. Ale když se na to podíváte, tak oni mají na sobě skutečně jakoby šedé takové kabáty, než to ta milice je má prostě barevné trošku jinak. Ale na první pohled to není úplně snadno rozeznatelný, no. Oni mají takový světlejší. Mají jinak vypadající ty kalhoty, no. No. Ale. Teda. Právě tím, že mají i menší žolt, než koukám ty milicionáři, tak to docela cool. Ale ne, takže moje řadová pěchota má lepší přesnost, lepší reload skill, ale mají méně munice a jsou podstatně lepší teda v kontaktním boji. A právě co si myslím, je, že tady v tomhletom se nezobrazujou staty spojené s bajonety. Tady právě myslím si, že jim nenarostlo od té doby, co jsem je vyzkoumal. Ale někdo mě klidně v komentářích můžete opravit, ale mám právě dojem, že to nějak ty staty neafektuje, takže člověk neví vlastně, kolik ten bajonet ještě přináší další bonus v kontaktním boji. Hlavně pro tu milici, no. No. Takže... To ještě něco ke statům jednotek, co je důležité si uvědomit, a teďka už pojďme konečně bojovatí. Takže vy budete trojka. Vy jste pětka. Vy jste čtyřka. Tak, pikemeni. Já očekávám, že jejich jízda mi bude chtít útočit na křídla. Mé formace. To znamená, že já tedy budu muset ty pikemany dát na křídla. Jinak teďka už jsem si v dart modu zapl ty velké deploy zóny, takže si můžete všimnout, že teďka já můžu už rozmisťovat jednotky podstatně do větší plochy, takže teď už to tady trošku dává smysl. Takže silně doporučuji, jestli to chcete hrát na ty největší možné jednotky velikosti pluku, tak zapnout si v dart modu nastavení velké deploy zóny. Opravdu to využijete. Tak, dobře, ale... Já si dám asi většinu svý pěchoty někam do těchto míst. Jo, počkat, já jsem se nenastavil, mi tuhle boostku. Tak, děkuji. Už by mi mohlo to dovolit ty actually roztahovat, jo, ano. Tak. Dobrý. Hodně dlouhá řada. Škoda, že tady nefungují takový ty drag and drop funkce, které jsou v novějších Total Warech, teď tady by se extrémně hodili k pozicování té pěchoty. A to už je moc před tím kanónem. Tím. A znova. Napozicovat jednotky je vždycky tak otravný. Tak. Dobrý. Vy budete chránit pouze tuhle oblast. Jo. Dává smysl. Tak. Tady nic ty děla nemohlo přepadnout. Krála, proč zase nejdou deployovat. No, tady to ještě jde. Jo. Yeah. No, to není dobrý. Se mi sem prostě nevejdou akci, takže je potom budu muset choupnout. Znamená, vy si zatím stoupněte sem, ať do vás nestřelí dělo vlastní. Tak, svoji vlastní jízdu necháme tady. U vlastních jednotek. Tak, a jedny teda pikemeny hodíme semka. Nebo víte co, ona to tam zvládne, ta milice s tou řadovkou. Já ty pikemeny hodím sem a když tak je pošlu bojovat kontaktně. Větší zábava. Tak. Je připraveno, velitel je... Mohl být tadyhle někde schovaný. A jdem na to. Tak, děla. Ou, prel. Palte tam onem, dokud jsou takhle. Wow. Velbloudí, ty jsme ještě nestřílali, to je novinka. No. Nice. Bylo pěkné. No teda ne pro ně, ale... Mně se to líbilo. Tak.
Tady oni nějaký dělo střelectvo, ale jsem to ani nekontroloval, myslím si, že ne. Děla za chvíli budou střílet znova. Jdeš tuhle oblast. Víte furt ty zvuky nějak divně. Hlasitý. Tak. Tohle. Tady se jednou trefíme. Wow, to je hodně hlasitý. Ty zvuky těch jezdců, tvé, neříkejte mi, že... A ještě separátně zabagovaný ty jednotlivý slidery. Jo. To je to divný. No co už. Tak. Ty se sem nechají... Ty se tady přijíždí, aby se nechali postřílet, to se mi líbí, to je naprosto schvaluju. Tak, kartáčový střel jim to vysvětlili. Jo, oni jsou teda střelecký, takže... Z kopí mi tolik nepomůže, ale dobrý. Jo, dobrý, nejdou na děla, všechno je v pořádku. No, ale já nestihnu vystřelit. Trošku jsme vzali svoje vlastní, ale jo, zlomilo jim to morálku. To stačí mi ke štěstí. Tak, zbytek jejich sil se vyhrne semka. Jo, dobrý, teď jsme tady ještě kartáčem další. Udali, tak, všichni guard mod, hlavně prosím. Tak. A další velblouky. Ježiš, tam to poje, koukám. No? Jako není jich málo. No a když jsme se u té přesnosti, všechny tady moje jednotky vystřelili a umřelo jich 20. Tady ten teprve jeden. Tak, tady mi brutálně narušili formaci. Nevadí. O, jak tam je? Se to prohání. A oni koukám teda těch celeckých velbloudů mají fakt hodně, to je tady ty pikinýři jsou mi úplně k ničemu takhle. Tady to střílíme, je obcházej.
to trošičku nezvládli najet, ale tady mě nebezpečně obklíčili. Šleme asistovat jízdu. Dělají svoji práci. Vystřílejte po mně. To jsou historické jednotky. Tak. By se jim obchovat úplně nezdařil, koukám. Oprčic. To jsou přesuny. Žujou. Wow. Ok, vraťte se do té formace, jak jste byli. Tady to za chvíli bude docela ostrý. Tak, a vy nabíte ty díla, honem, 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 honem. Nice. To pěkný. Tak, tady se to střílí. Tady možná jeden ty pikemeny proti ní mohl poslat. To je aspoň zajímavá bitva, tady se něco děje. Nice, pěkný zásad v řadě. Tak, tady asi něco přišli na mě zkusit. Ale kinematy zvuky jsou nějak podivně divně nahlas. Musím přepnout. Čeká, co jsme tam dali tohle? A? OK, to je ta hlasitost, co tam měla musím původně být. OK, tak já to v postprodukci nějak vyvážím, jako obvykle, ale... Dobrý. Ale už tak nějak zní, kde bych řekl ideálně. Tak vás uzavřeme už trošku tady. Tak, dělám, střílejte sem stále. Tak. Píky, dejte svou práci. Koupněte je. Protože jich morálka začíná pořádně upadat. To tady snažil zbytečně nevyježdět s tou jízdou, brzo teďka už ji využiju. A už na mě nabíhají janičáři. Víte, že byste ty tyčinky měli dát směrem dolů, když jako jdete útočit. Čo už. Tak, tady se asi něco na mě chystá. Co
jsem přišel o dva jezdce nějak. Pravděpodobně friendly fire, když nevím na co, když tady žádný nepřátelé, že ještě před chvíli nebyl. Tak. Tady se to bije. Chápu, jak oni můžou střílet, to je pořádný výhled. To je střílí víc mojich vlastních, si myslím, než nepřátel. No, to už. Není jich ještě málo. Tady, vítězství. Tak, vy se stáhněte. Není to tak, že by... Netěsili ty koně velbloudi. Já nevím, jak jestli nemají tu vlastnost. Cílete to zde? Se šoupněte? Po nich střílíme, dobrý. Dvaj to nechtějí zabalit. Tam pojď si nepamatuju, jaký mají stat. Dobrý, už. Morálka padla, skvělý. Víte. Tak, tady jsme je zahnali. Hlavní nevýhoda těch velbloudů je, že jsou podstatně pomalejší jak koně. Asi poslední totka, co ještě jim bojuje, koukám. Ani nevím, kde měli velitele. Ale umřel, tak ten byl někde u těch velbloudů. Asi. No, tak to urychlíme. A už utíkají taky. No, mohl bych ještě pronásledovat, ale nebudu to protahovat. Aspoň budou mít více vystrašených vojáků, kteří už poznali sílu Rakouské říše. No, ale měl jsem ztráty přes 1000 mužů, ale ty jejich byly trojnásobný, dokonce víc. Takže já jsem spokojen. Tak, jdeme se vrátit domů a doplnit. A pro tohleto video je to teda všechno, takže já se vás budu těšit u dalších pokračování, kdy snad už věci půjdou trošku víc podle plánu, nebude blbnout zvuk a tak dále. No, nezbývá než doufat. Zatím se teda mějte dobře a u další tvorby zde na CGS zase někdy příště zdarec.